kreslila náčrty Bongohorského v prázdné ohradě. No a roh se sem nějak dostal a zabil je. Za smrtí krásné výtvarnice. Nešťastná náhoda. Těžko. To znamená, že někdo, kdo byl dopoledne v zahradě, je vrah. Stála žárlivost. Kdo měl důvod psát si smrt paní Berkové? Každopádně byl poblíž její manžel. Kapitán Exner. Klíč je někde tady v zoo. Premiérový díl už dnes večer na Primě.